Vize 2014. Ne Bruselu, národní demokracie. 4. SNK, evropští demokraté. 1. Klub angažovaných nestraníků. 3. Úsvit přímé demokracie Tomia Okamury. 22. Volte pravý blok www.cibulka.net. 27. Komunistická strana Čech a Moravy. 10. Koruna Česká, monarchistická strana Čech, Moravy a Slezska. 34. Lev 21, národní socialisté. 9. Československá strana socialistická. 15. Moravané. 18. Občanská konzervativní strana. 37. Česká strana národně sociální. 36. Republika. 31. Liberálně ekologická strana. 8. Česká strana regionů. 19. Strana rovných příležitostí. 17. Dělnická strana sociální spravedlnosti, ne diktátu Bruselu. 29.
Strana zdravého rozumu, nechceme euro za Evropu svobodných států. 6. Strana svobodných občanů. 24. Evropani.cz 11. Strana zelených 23. Strana práce a nespokojení občané. 2. Občanská demokratická strana. 20. TOP 09 a Starostové. 7. Česká suverenita. 33. Republikánská strana Čech, Moravy a Slezska. 12. Křesťanská a demokratická unie, Československá strana lidová. 5. Ano, 2011. 16. Antibursík, stop ekoteroru. 28. Věci veřejné. 38. Hnutí sociálně slabých. 30. Fair Play, HNPD. 13. Romská demokratická strana. 25. Česká pirátská strana. 32. Aktiv nezávislých občanů. 35. Česká strana sociálně demokratická. 14.
Komunistická strana Československa. 26. No. Občané 2011. 39. Takže. Děkuji.